Vážení a milí posluchači, toto nebyl záznam z válečné Ukrajiny, ale můžeme říct z válečného silvestrovského Berlína. To, co se dělo v Berlíně na Silvestra, opět nemá obdoby a bude to jedním z ústředních témat dnešního vysílání. Na 500 požárů během 11 hodin, celé řady vypálených zaparkovaných vozidel, cílené a úmyslné střely na balkony soukromých bytů a po lidech, 33 zraněných příslušníků záchranných složek, poničený soukromý a veřejný majetek, například zapálený dálkový autobus, létající dlažební kostky, nespočet hořících barikád v ulicích. To je bilance silvestrovské noci z Berlína, ale samozřejmě takovéto scény a výjevy neprobíhaly pouze v Berlíně, probíhaly i v jiných městech, i když ne s takovou intenzitou. Můžeme zmínit například Frankfurt nad Mohanem, Hamburg, Dortmund a další města. Ještě jednou přeji všem posluchačům pěkný a příjemný dobrý večer a dobrý večer přeju také Jirku Froňkovi, kterého mám po Skypeu na lince. Jirko, pěkný dobrý večer. Ahoj, ahoj, zdravím tě Zdenku i naše posluchače. Pojďme se nejdříve tedy bavit o tom Silvestru, protože to má naprosto obrovský rozměr a to nejen v tom, co se tam událo, ale také proč se to stalo a kdo tento naprostý chaos způsobil. Jak jsem říkal, tak Berlín se o silvestrovské noci proměnil ve válečnou zónu. V Berlíně totiž to gengy, které byly složené převážně z imigrantů z islámských zemí a na úvod upozorňuji, že toto je údaj, který není z mé strany nebo ze strany Svobodného rádia nějak záměrně sdělován proto, aby tu docházelo k nějaké, řekněme, k nějakému nálepkování určitých skupin občanů, ale je to informace, kterou zveřejnili přímo policejní odbory a k tomu se také samozřejmě dostaneme, tak tito imigranti systematicky na Silvestra zakládali požáry a útočili na hasiče a policii pyrotechnikou. Dnes já jsem se ještě díval na další zprávy a mohu potvrdit, že byly dokonce použity minimálně v jednom případě v Berlíně výbušniny, které s pyrotechnikou již nemají nic společného. Jedná se o takzvané kugelbombe, tedy o bombu, která byla vržena přímo na policejní auto. No, zajímavé je, že většina těch útočníků jsou policii dobře známy. No a zatímco v mnoha jiných německých městech byli Němci, občané Německa rádi, že konečně mohou přivítat po dvou letech nový rok ohňostrojem, tak policii známé gengy, zejména v přistěhovaleckých čtvrtích, hovoříme-li o Berlínu, jako jsou Neukölln nebo Wedding, a pozor, nyní zde oproti nemůžu říct loňským a předloňským, protože díky covidu byly oslavy, řekněme, zrušeny, ale těm předcházejícím letům, tak nyní tu máme novinku a tou je, že ty výtržnosti probíhaly i v dalších, řekněme, za normálního stavu klidnějších částech Berlína, jako je Charlottenburg, Tegel a podobně. Takže už se tento násilí přesunulo z těch vysloveně převážně přistěhovaleckých čtvrtí i do dalších čtvrtí. No a tyto gengy využily noci k zapalování obchodů, aut, ničení majetku a všeho, co jsem vám vyjmenoval na začátku. Na sociálních sítích
kolují děsivá videa, která ukazují výjevy jak z občanské války. Každý, kdo se chce podívat, jak to v Berlíně a i v jiných německých městech na Silvestra vypadalo, tak stačí si do například YouTube zadat Silvesternacht Berlin 2022 a tam vám vyjedou oficiální mainstreamové videosprávy, které zachycují ty šílené momenty. Můžu tady říct pár vět nebo připomenout, protože jsme o tom hovořili ve zprávách ve středu, co psala policie například na Twitteru. Při hašení hořícího vozidla na Sonnenallee byli naši kolegové a kolegové od berlínských hasičů masivně napadeni petardami, idioti střílejí pyrotechnikou na kolem jdoucí v Moabitu, to je další čtvrtě. Na jedno z našich zásahových vozidel střílel v Kreuzbergu muž s pyrotechnikou. Při následném útěku střelce srazilo auto. Dnes není výjimkou ani Tegl, to je další čtvrtě nová, kde se teda násilnosti přesunuly. Střílí se zde pyrotechnikou na kolem jdoucí. V Charlottenburgu, což je relativně taktéž klidná čtvrť, bylo na kolegu u policejní bariéry stříleno pyrotechnikou a tak dále a tak dále. O nic lépe nedopadl berlínský hasičský sbor. Ten měl na Silvestra na 1700 výjezdů, což bylo téměř o 700 více než před rokem. Zprávy se čtou jako zprávy ze země občanské války a ta videa a ty reportáže to jasně dokazují. Odstrašující zbraně, mezi které se řadí například plynové pistole nebo takové ty zbraně na ty, střílejí se z toho i petardy, ale dávají se do toho, já nevím, dřív se tomu za mých mladých let říkalo poplašňáky, startovačky nebo jak chcete, tak ta byla držena jednomu hasiči u obličeje a bylo z ní vystřeleno. Další má poraněné oko pepřovým sprejem. Hasiči dále uváděli, že bylo na nich prováděno tupé násilí proti zásahovému týmu, přepravky od piva a hasící přístroje vržené přímo do vozidla a podobně cílená palba zaměřená na hasiče při likvidaci požáru a tak dále a tak dále. Hlášeno bylo 38 případů napadení tedy těch příslušníků záchranných složek. Došlo k 15 zraněním, což je údaj ale z prvního. Nyní těch zranění je mnohem více, jak jsem říkal na začátku. 15 lidí minimálně muselo být ošetřeno v nemocnici. V Berlíně byl i případ, který přímo zachytila kamera, kdy jeden z těch útočníků vystřelil tu pyrotechniku po policistovi. Na skupinku policistů bylo vystřeleno podle té reportáže přes 120 rachejtlí, petard a v podstatě různých druhů té pyrotechniky. Jednomu vletěla pod tu helmu, ne pod helmu, ale vletěla mu přímo na helmu, rozbila mu to plexisklo a explodovala přímo v té helmě. Ten policista je dodnes v nemocnici s těžkými popáleninami. Takže to je jeden z případ. Další případ neuvěřitelného vandalství, když byl cíleně, kromě teda několik desítek aut, tak byl cíleně podpálen linkový autobus. Na videích jsou záběry, kde jsou hasičské vozy, vozy sanitní vozy, policejní vozy s rozbitými skly. Bylo to prostě něco neuvěřitelného. No a odpoledne, tedy před nočními raziemi, vešlo ve známost doporučení Státního úřadu kriminální policie používat, a to jsme taky říkali ve středu,
takzvaně jazyk citlivý na diskriminaci. Policistu možná si pamatujete v souvislosti s jinými trestnými činy, ve kterých hrali ústřední roli právě migranti, tak policisté si kdysi před lety, a to po Silvestru 2016 to bylo, když proběhly tedy ty v Kolíně nad Rýnem, to masové obtěžování, sexuální a znásilňování těch mladých dívek, tak policisté jim dávali různé přezdívky, mezi kterými byli i takzvaní Jižani, Südländer a podobně, tak toto by nyní policie dostala doporučeno, aby to nepoužívala a spíš používala o pachatelích termín západoazijci. Orgán tedy, který je podřízený rudozelenému berlínskému senátu, jako odůvodnění uvádí, že západoazijský nebo západní Asie je geograficky nepřesná, zatímco jižní je negativně spojeno s protiústavními médii, to znamená, jedná se samozřejmě o média alternativní. No, člověk by opravdu měl mít starost s tímto novodobým woke jazykem. Samozřejmě, že policisté, a my se k tomu také dostaneme, tak ti naštěstí udělali úplný opak, protože to násilí a vlastně celá ta situace byla tak masivní a tak prostě neuvěřitelně prostě, jak by to člověk řekl, mně totiž to přitom docházejí i slova, agresivní, že i policisté sami v podstatě se nenechali nějak politicky tentokrát zastrašit a zveřejňují různé zajímavé informace. Mezi jedny ty informace patří údaje o původu a národnosti těch výtržníků. Než se k tomu dostanu, tak Jirko, kdo si myslíš, že tito výtržníci byli a v podstatě, jestli k tomu chceš dát nějaký komentář. No tak z většiny určitě to bylo tvořené různýma migrantama, nejenom teda z Afriky, ale z Blízkého východu. A co na to říct? No, asi jenom jednoduše. Prostě wir schaffen das, jo. Teď se to v podstatě ukazuje, že se nejedná o jakousi sbírku Tisíce a jedné noci, jo, není to až taková pohádka, tak jak si němečtí politici mysleli a s nimi jako velká část národa, a teď teprve vlastně v podstatě začnou pomalu, možná někde rychleji, zjišťovat, že úplně ta multikultura, tak jak oni si představovali, tak bohužel nefunguje. Jo, a fungovat nebude. Samozřejmě, že těch důvodů jsou mraky a strávili bychom tady xxx hodin, aby jsme to v podstatě všechno tak nějak zodpověděli. Jo. Ale já věřím tomu, že naši posluchači ví moc dobře, že prostě tato cesta, řekněme, radikální multikulturalizace Evropy, nebo hlavně Německa, tak prostě nefunguje. Mm-hmm. Jo? A my, kteří to sledujeme, řekněme, spozdálí tady přes kopečky, tak jsme o tom čím dál tím víc přesvědčení. Mm-hmm. A když už teda si hovořil teď o nějakým silvestrovským veselí, tak je potřeba si připomenout, že taky před rokem bylo to veselí v těch Karlových Varech, kdy v podstatě nějaký migranti z arabských zemí, teď si úplně nespomenu. Byl to Afgánec. Mhm. Já si na to vzpomínám. Tak v podstatě jakoby spáchal pokus vraždy, kdy chtěl ubodat nějakou holčinu, kterou si vyhlídl, a pak v lesoparku jí v podstatě napad, a při tom svým turné
ještě chtěl někoho snad znásilnit a stloukl zase jinou dívku na autobusovém nádraží, což je až s podivem, že se tomu třeba mainstream vůbec nevěnuje. Já jsem v životě, nebo v životě, za ten celý rok v podstatě tak jsem nezaznamenal jedinou zprávu o tom, jak to dopadlo se zadrženým. Jo, jestli byl vydán do Německa, nebo jestli tady jako čeká na soud, nebo soud už proběh, nebo ho prostě pustili, jako řekli, nemáme místo pro vás, jděte domů, nebo já nevím. Jo, vůbec nevím, jak tohle to dopadlo. Hlavně, že v televizi, jakoby v televizních zprávách a kdekoliv jinde, tak se stále opakujou nějaký žabomyší procesy, jo, prostě takový jakoby války, nezajímavý témata, stále dokola se to omílá, stále se k tomu vracíme, ale jakoby k takový závažný kriminalitě, tak v podstatě jenom vypluje jedna zpráva a to jenom náhodou a pak prostě zmizí a vyšumí s tím, že se očekává, že lidé na to zapomenou, ale ne všichni prostě to dokážou, takže nevím třeba, jak tady to taky jako dopadlo, jo, a mám pocit, aby v Německu právě to nedopadlo stejně, že teď všichni jako jsou znepokojení, koukají, říkají si, no to je hrozný, co se to děje, jo, a v podstatě úderem jara, tak prostě tohleto téma zmizí, vyšumí, nebude se o něm mluvit, potlačí se, odsoudí se třeba jeden, dva lidi, aby se jakože neřeklo a bude se čekat na další představení, na další nový rok, jo, Silvestr, který může být ještě daleko horší, protože tyhle ty problémy, které se dějou, tak tím, že se neřeší ten problém, tak se stupňujou, jo, a jestli ten minulej Silvestr to bylo o půlku horší, teď je to na těch 100%, tak co bude příští rok? 150, 200 nebo 300% horší? Jo, víš, a to je ten jakoby zásadní problém. Já jsem teď dostal nedávno další zprávu od nějakého člověka, který je migraci a multikulturalismu velice nakloněn. A ten mi napsal takový to obligátní, že my, co jsme strašili migrací, takže jsme se mýlili, že se nic neděje. No, chvála bohu, že se nic neděje, protože skutečně lidé v České republice prostě tu migraci z těch arabských, nebo ne arabských, ale z té Afriky a z těch arabských zemí, když to tak řeknu, tak nechtějí, i když musíme tam počítat i Afghánistán, Pákistán a tyhle sty. A samozřejmě díky lidem my tady tyhle ty plody té neúspěšné toho neúspěšného pokusu o multikulturalismus, tak my je tady sklízet zatím nemusíme. Ten Afghánec minulý rok na Silvestra byl opravdu ojedinělý případ díky tomu, že my jsme neudělali to, co udělalo Německo v roce 2015. Naše vláda to teda udělala minulý rok ve vztahu s Ukrajinou, ale to je trošku jiný téma. Nicméně. Ještě jsem neřekl jednu důležitou věc. Jo. Samozřejmě, že ty migranti, kteří tady ten trestný čin spáchali, nebo respektive vážný, jo, zločin, tak přijeli z Německa Ano. slavit Silvestr sem. Ano. Jo. To nebyli jako v uvozovkách český migranti, který my jsme si tady nějak jako nazbírali. Jo. Ano. To prostě nic takového nebylo. Samozřejmě tohleto je návštěva z Německa. Ano. A myslím si, že většina z pohraničí tak nějak ty zkušenosti mají obdobný, že jakoby opravdu tyhle ty lidé tak přijíždějí z Německa, jo, za různým, jo, za různou, řekněme, zábavou, teda, jo, ve velkých strašných uvozovkách, jo, takže
Jo, to je důležitý. Tak oni sem teď jezdit už moc nebudou, vzhledem k tomu, že v České republice je dráž než v Německu, takže to pro ně už nebude lukrativní tolik. Nicméně ten problém je celoevropský. My víme, že ta migrace neskončila, naopak nabírá na intenzitě, dokonce se blíží počtem těch příchozích roku opět 2015, o čemž se taky vůbec nehovoří a nepíše na mainstreamu. Než půjdu dál, Jirko, tak jednu otázku kratičkou. Píše se o těch událostech, co se dělo v Berlíně a po Německu na českém mainstreamu nebo vůbec? Já mám za to, že skoro vůbec. Já jsem zachytil jenom jeden jakýsi článek zoufalej, jo, kde psali, že nějaký policajt snad tvrdil, že nás chtějí zabít nebo něco takového. Nevím, jestli to byl konkrétně mainstream, jo, ale opravdu česky psanou zprávu jsem zachytil pouze jednu. Jo, a pak teda video na Facebooku, kde tam kamenovali nějakýho policajta, co se skrýval v sanitním voze. Tak tam prostě ho chtěli, já nevím, asi podle mě zabít, protože po něm házeli prostě cihly a všechno prostě, co měli po ruce a pod nohama. To nebyl ojedinělý incident tam po těch hasičských vozech, po sanitkách i po policejních vozech. V podstatě byly prováděny vysloveně útoky po celou noc a nebylo to nic ojedinělého. Dokonce se objevují sem tam v mainstreamu i zprávy, že toto byla plánovaná a koordinovaná, zejména koordinovaná akce. A není žádným tajemstvím, jak bylo řečeno, že ti útočníci jsou policii známi. Jak říkám, my se k tomu dostaneme. Ale my můžeme, my stále ještě můžeme, i když nás od června čeká informační cenzorský embargo, k čemuž se taky dostaneme, tak zatím ještě můžeme hovořit otevřeně a můžeme i říct, že skutečně toto byla práce zejména migrantů a můžeme to sdělit proto, protože to uvedl jak německý mainstream, tak to uvedla i německá policie. Většina berlínských silvestrovských výtržníků totiž byli migranti. Opět se prokázal fakt, který již objasnili samozřejmě ty obrázky, fotky, videa z té silvestrovské noci z Berlína. U výtržníků se jedná převážně o migranty mužského pohlaví. V průběhu policejního vyšetřování bylo zaznamenáno u výtržníků, a nyní pozor, 18 národností, jak zveřejnila právě německá mainstreamová média s odkazem na policejní zprávu. No a policie sama poskytla čísla o původu těch výtržníků, kteří na Silvestra zakládali požáry, útočili na policisty a záchranáře pyrotechnikou a ničili majetek. O tom informovala právě německá mainstreamová televizní stanice NTV. Samozřejmě mohly být uvedeny pouze údaje osob, jejichž osobní údaje byly zaznamenány, tedy pouze těch lidí, které policie zajistila. No a vyhodnoceny byly osobní údaje 145 lidí, z nich všichni byli předběžně zatčeni a poté propuštěni. Ve zprávách, tuším, že to bylo Die Welt nebo Bild, tak bylo sděleno, že státní zastupitelství neshledalo důvody k vazbě. Média zdůrazňují, že největší skupina 45 osob z těch 145 je německé národnosti. Tato informace může být ale velice zkreslená a zavádějící, protože údaje byly poskytnuty na základě předložení pasů, kdy kontrolovaná osoba samozřejmě nesdělí, zda má migrační původ nebo ne a ze které země původu pochází. Jiné zdroje hovoří samozřejmě o Turcích, protože víme, že zejména v těchto lokalitách, v těchto přistěhovaleckých čtvrtích, tak jsou zejména Turci. No a zveřejněná videa a lokality výtržností to jasně potom dokazují.
Následuje 27 podezřelých s afgánskou národností, 21 Syřanů. Zbývající útočníci tvoří skupinu složenou z 15 dalších národností. Zatímco většina zatčených silvestrovských výtržníků byla již propuštěna na svobodu, politická debata o násilí vůči policistům a záchranářům nadále v Německu nabírá na síle. Proto je naprosto skandální, ale naprosto skandální, že v České republice ani jedno médium, veřejnoprávní, natož mainstreamové, absolutně o tomto šíleném skandále neinformuje a v podstatě toto cíleně a vědomně zamlčuje. Aby se podobným útokům v budoucnu zabránilo, je potřeba rychlá debata s politiky a odborníky z praxe a také nové přístupy v integrační politice, jak požadují policejní odbory. Cituji, potřebujeme tuto debatu okamžitě a potřebujeme výsledky, jasné koncepty a plán, kdo má co implementovat. To řekl spolkový předseda policejních odborů Jochen Kopelke. Silvestrovská noc se šokujícími incidenty, jako byla ta v neděli večer, by se příští rok neměla opakovat, zdůraznil Kopelke, takže časový rámec je tím stanoven. Já chci ještě upozornit na jednu skutečnost, že tam došlo i k incidentu, který absolutně nemá obdoby. Když si představíte starý činžovní baráky, a kterým jsou kolem dokola a mají dvůr, tak v jednom z takových dvorů byla celá skupina záchranářů těmi migranty obklíčena a pro ty migranti, ty útočníci na ně prováděli právě těžké útoky. I takovéto výjevy se v Berlíně děly. Tak, Jirko, jestli k tomuto něco chceš teda ještě? No k tomu ani není moc co říct, jako já nevím, kde se v podstatě od takový sorty lidí bere tolik jako nenávisti. Mm-hmm. Jo, já si myslím, že jakoby většina těch záchranářů, policistů, hasičů a tak dále si tohle to asi jako ani nezaslouží, že jo? Mm-hmm. Od těchto lidí. Oni tam jedou, protože musí, protože je to jejich práce, je to jejich výkon, prostě povolání, který je, řekněme, nadmíru důležité. Jo? A pak se jim dějou takovýhle nepřístojnosti. A reakce státu v podstatě z mýho úhlu pohledu je naprosto nulová. Jo, tady okamžitě mají nastoupit prostě tvrdý tresty, mají se novelizovat zákony, ne nějaký zákony na to, jak mají být banány zahnutý, jak má být chleba dlouhý a tak dále. To není tak podstatný, jako je podstatný jakoby ochrana těch lidí. Jo. A pakliže mi někdo řekne, že všechny ty útočníky druhý den v podstatě propustili bez ničeho, jo, tak vidím, že ten stát opravdu jakoby nefunguje. Jo. Prostě nechrání ty, které by chránit měl. Mm-hmm. K tomu dění k silvestrovskému se vyjádřil i Julian Reichelt, což je bývalý šéfredaktor deníku Bild, a my jsme o něm taky mnohokrát mluvili, který kritizuje média. Jinak já jen připomenu, že Julian Reichelt byl v podstatě nechat odejít z Bildu jakožto šéfredaktor v době té takzvané pandemie, a to na základě zpráv, které Bild přinesl, když se provalilo, jaký obrovský podvod byl právě byl nebo no, jaký obrovský podvod byly lockdowny, kdy se provalilo, že ty lockdowny byly dělány nebo byly nařizovány v podstatě až po pandemii téměř, nebo po té vlně, kdy se, a zejména, kdy se provalilo,
že se strašně čachrovalo s počty těch lůžek intenzivní péče, aby si ty různé nemocnice přišly k velkým penězům. Takže to jenom pro připomenutí. No a nyní požadovat zákaz pyrotechniky na Silvestra, což je samozřejmě první politická reakce, která přišla v souvislosti s těmito událostmi, tak první, co ty politiky, ty zelenorudé politiky napadlo, tak že to vyřeší tím, že prostě zakáží pro všechny pyrotechniku. Tak nyní požadovat zákaz pyrotechniky na Silvestra, jak se nyní masivně objevuje v německých mainstreamových médiích, je nesmysl. Tím se totiž vyhneme zásadní otázce, a to totiž debatě o těch, kteří střílejí na lidi petardy, nerespektují zákony a pohrdají právním státem. Pro Juliana Reichlta, bývalého šéfredaktora deníku Bild, nebyly scény, které se odehrály na Silvestra, ničím jiným než bouří politického selhání. A to se přesně děje, jak říká Reichlt. Pokud do země pustíte nekontrolované masy migrantů, kteří neznají nic jiného než pohrdání německým státem a společností, nerespektují náš stát, naše pravidla, naše zákony, naši policii nebo naše pohotovostní služby. Každý vidí, že se naše země změnila. Dříve k takovým formám nepokojů, které se vyznačují hořícími barikádami a policisty pod palbou, nedocházelo. Podle Reichlta každý, kdo tvrdí opak, tak nám lže, aby zamaskoval svou vlastní odpovědnost za tuto změnu. Videa a scény ze Silvestra jasně ukazují, kdo spustil chaos na Silvestra. Byli to především mladí muži s migračním pozadím, především z Blízkého a Středního východu. Toto prohlášení není rasismus, ale uznání reality. Dále tedy Reichelt. A samozřejmě to, co se co říká pan Reichelt, tak je sice pěkné, ale bohužel byly to i média jako Bild, Die Welt, byly to i Springer média, která stály za Merklovou a její migrační politikou, obhajovali ji. A samozřejmě i ta média na tom nesou svůj podíl viny, nejen politici, zejména ta média. To je důsledek jejich podávání zpráv, jejich, řekněme, vytváření toho názoru společenského. Takže je hezké, že pan Reichelt teďkon samozřejmě po té, co opustil Bild, tak už se snaží tedy být nějakým způsobem teď mi vypadlo to slovo, objektivní, ale bohužel škoda, že to nedělali od roku 2015. Co se týče médií, už jsem to říkal, já osobně považuji za naprosto skandální, že se v našich médiích o tom vůbec nepíše a nehovoří, protože tyto události jasně demonstrují to, jak multikulturalismus absolutně, ale absolutně selhal. A toto opět není jenom moje prohlášení, ale toto je i prohlášení velice překvapivě některých nejvyšších politiků Německa. A než se k tomu dostanu, Jirko, co říkáš ty na vyjádření Juliana Reichlta? A Já jsem ho nečet, tohleto vyjádření, a v podstatě, když jsem ho tak poslouchal, tak jsem se s ním stotožnil nebo shodl. Jo? Říkal jsem předtím plus minus to samý. Nicméně, co mě trápí, a tak nějak je potřeba si to říct, takže spousta lidí, dneska teda už třeba staršího věku, já nevím,
Václav Klaus, starší a tak dále, tak, nebo i Karel Gott ve své době, tak zažívají na starý kolena jakýsi coming out, jo? Že najednou se probudí z toho svého světa a začnou říkat, že tamhle to je špatně a tamhle to, když se to děje celou dobu, všichni to víme a mělo by se to zastavit a tak dále. Ale z mýho úhlu pohledu je to jenom jakýsi jakoby druh pokrytectví. Jo? Mm-hmm. Nechci být úplně zlej na ty lidi, ale vem si, že oni celou dobu v tom systému šlapou. Jo, vys tady pan Reichert, který teda fungoval jako šéfredaktor v mainstreamovém médiu, jo, tak v podstatě jakoby neinformoval o těch důležitých věcech, nevaroval lidi před nima, naopak jakoby dělal takovýho pacholka pro systém, jo, a pak najednou prostě, když už nic v podstatě jakoby neriskuje, už je starý, zajištěný a tak dále, těch jakoby fakturů je tam hodně, tak zažije coming out, jo, takový jakýsi probuzení, jo, sundá si ty růžový brejle a řekne, no to je ale špatně, to jako takhle vůbec bejt nemá, takhle to dopadnout nemělo a proč se s tím začínalo a tak dále. Já chápu, že někteří jako můžou změnit názor, jo, ale zase ne až v takovémhle kvantu nebo v množství těch změn. Jo. U některých je to opravdu až s podivem, jak se dokážou změnit. A co se týká té propagandy nebo willkommens propagandy nebo vůbec, jakým způsobem došlo k tomu, že lidé v Německu převážně tak souhlasili s tím řešením migrační krize podle paní Merklové a nebo respektive podle lidí, kteří za ní stáli, tak jsi mi připomněl takový fajn pořad, fajn dokument, můžu ho všem posluchačům doporučit, je na YouTube a jmenuje se to Propaganda, továrna na souhlas. Je to jakýsi dokument, myslím, že francouzský z roku 2017, a ukazuje, jakým způsobem se získává pomocí mainstreamu a pomocí nějakého psychologického ovlivňování lidí, získává souhlas s věcmi, s kterými by klasicky a podle logiky v životě lidi nesouhlasili. Jo, ať je to vstup do války, ať je to souhlas s nějakou prostě důležitou změnou v životě, jo, a ten dokument je opravdu super, doporučuji všem, Propaganda, továrna na souhlas, a z tohohle dokumentu pak bude v podstatě úplně zřejmý všem, jo, jakým způsobem propaganda funguje, jo, propaganda není něco, co neexistuje, jo, propaganda je něco, co je na každém kroku, jo, nejenom v médiích, ale prostě kdekoliv. Mm-hmm. Když už mluvíš o těch takzvaných nově probuzených politicích, já jim říkám, že oni trpí osvícenským syndromem, tak v České republice nejsou jediní. V Německu tímto osvícenským syndromem, nebo tento osvícenský syndrom se probudil i v Jenci Špánovi, což je, nebo byl Merklový ministr zdravotnictví, a ten tedy velmi skritizoval samozřejmě, protože CDU, CSU jsou tato unie v opozici, tak skritizoval politiku, migrační politiku této vlády současné, ale přitom to byla právě vláda Merklový a i jeho vláda, která celou dobu tu masovou migraci prosazovala. A bylo to díky jeho politické straně, že se ta integrace a ten multikulturalismus takovýmto způsobem vymkl kontrole. Takže to jenom na okraj. Ale pozor, nám se ozvala
nebo ne nám, ale veřejně se ozvala i německá ministryně vnitra, která připustila najednou problémy s integrací. Německá ministryně vnitra Nancy Faeserová, která je od sociálních demokratů, tak připouští problémy s integrací. Pod velkým tlakem musela tato ministryně vnitra ustoupit a konečně přiznat, že Německo má problém s integrací imigrantů. Ukázali to právě nepokoje na Silvestra. Zatímco berlínská vládnoucí starostka Franziska Giffey, která je též od sociálních demokratů, problém s integrací imigrantů nadále popírá, její stranická kolegyně ministra vnitra Nancy Faeserová po tlaku vyvolaném silvestrovskými nepokoji konečně přiznala, cituji, v německých městech máme velký problém s jistými mladými muži s migračním původem, kteří pohrdají naším státem, páchají násilné činy a jsou jen stěží osloveni vzdělávacími a integračními programy. Vysvětlila ve středu Faeserová novinám mediální skupiny Funke a také pro webový server T-Online. Tak, a je tedy velice zajímavé, že právě v této jedné z jedné koaličních vládnoucích stran SPD německé, tedy sociálních demokratů, tak jsou v tomto případě rozdílné názory. Jinak Franziska Giffeyová, tak samozřejmě ta problémy, jakékoliv problémy s integrací imigrantů popírá, relativizuje je, a v podstatě přiznává, že ano, že to bylo špatné, že se tam musí dát nějaká stopka, ale hlavně se nikdo nesmí dotýkat tedy multikulturalismu nebo přistěhovalectví a podobně. Takže to je jenom jeden z mnoha příkladů, co se dá z té politické strany sdělit k tomu, k těmto událostem. Já chci jenom znovu zopakovat, že toto téma rezonuje každým dnem, ještě stále každým dnem ve všech mainstreamových i veřejnoprávních médiích německých, že je to obrovský problém. Ty události, které se staly, jsou obrovským průserem pro Německo, obrovským. A samozřejmě, že důležitý je také fakt, že policejní ani hasičské záchranné, protože záchranka patří v Německu pod hasiče, tak ani ti nebyli vůbec připraveni na něco tak masového a v podstatě tím, že s tím nepočítali, že se vůbec něco takového může stát, tak tím byli absolutně zaskočeni. Ještě jenom mám tady k tomu jednu takovou poznámku. Tady ta se týká přímo multikulturalismu, protože samozřejmě není žádným tajemstvím, že obrovskou skupinou imigrantů, přistěhovalců v Německu tvoří Turci a že oni nebyli samozřejmě výjimkami při těch kraválech, tak Evropská unie, tedy Brusel, má velice zajímavý přístup k prorodinné politice, protože EU investuje do Turecka miliony eur do programů na podporu porodnosti, jak jsem vám zmiňoval už ve středu. A tedy Evropská unie chce poskytnout těch 23,5 milionů eur, aby umožnila více prostředků na péči o děti v domácím prostředí a zvýšila tak motivace přivádět děti na svět. Jedním slovem řečeno, jsou to peníze, které mají být využity k motivaci zvýšit porodnost. A jen dodám, že Turecko v rámci toho takzvaného západního světa patří
na první místo, co se porodnosti týče. A v Turecku se předpokládá podle expertů, že se do, počkejte, já si to musím vyhledat, že dosáhne do roku 2050 109 milionů občanů. Nyní jich má 85. A také není žádným tajemstvím, že turecké metropole, velká města, jako je Izmir, jako je Istanbul a podobně, takže jsou naprosto přelidněná. Takže to je jenom takovej, řekněme, abstrakt k tomu multikulturalismu, k tomu dění, co se dělo na Silvestra, jak se k té politice staví Evropská unie, co vlastně podporuje a kde jsou ty její hodnoty. Takže to je ode mě k tomuto tématu všechno. Možná jenom ještě stojí za připomínku taky ještě relativně nová zpráva, která se týká Švédska, protože války gangů ve Švédsku stále více připomínají například Chicago a další americká města 30. let. Různé migrantské gangy a klany zde bojují o nadvládu, zejména ve velkých městech. A nejen, že se navzájem bojují mezi sebou navzájem, ale také samozřejmě ty oběti jsou zejména i na třetích stranách. To znamená, tam jsou oběti u lidí, kterých se ty konflikty vůbec netýkají. A migrační politika různých předchozích a zejména socialistických vlád ve Švédsku naprosto selhala, což se dnes ukazuje. Migranti, kteří se nechtějí anebo nemohou integrovat, a to zejména ti z islámských zemí, se rozšířili ve Švédsku, vytvořili zločinecké gengy nebo klany a vedou smrtelný boj o nadvládu. Zejména v metropolích Stockholmu, Göteborgu a Malmo neuplyne den, aby někde nevybuchla bomba nebo někdo nezemřel při přestřelce mezi těmito gengy. Členové gengu se ne vždycky stávají obětí této války. Byly několikrát taktéž zabity i ty takzvané nezúčastněné třetí strany. No a nová švédská vláda ale učinila z boje proti zločinu gengu jeden ze svých nejnaléhavějších úkolů a za tímto účelem zahájila teďko několik ofenzív. Personálně i materiálně by se má masivně posílit policejní sbor. Nové zákony a předpisy by měly umožnit vyšetřovacím, justičním a soudním orgánům zasahovat proti členům gengu rychleji a efektivněji. No a mezi jednu takovou zbraň patří i dalekosáhlé pravomoci, například zabavit majetek a zboží členů gengu, zrychlit trestní řízení, zvýšit tresty odnětí svobody a samozřejmě mezi to patří i snadnější způsoby deportace nebo i snadnější deportace. No a to je právě něco, co bylo do té doby ve Švédsku tabu. A je zajímavé, že o tomto informovala například i německá veřejnoprávní televize ZDF, ale ta zatím vehementně odmítá dělat paralely s událostmi v Německu. Vývoj lze snadno vyčíst z událostí ve Švédsku, pokud se okamžitě nezmění dosavadní politika soudnictví v Německu proti zločinným mladým migrantským gengům a klanům kriminálním, tak to bude v Německu brzy vypadat tak, jako ve Švédsku. Takže to je k té migraci, k těm událostem ze Silvestra, k tomu multikulturalismu ode mě zatím tedy všechno. Jirko, dávám ti slovo. Tak my si uvědomujeme a víme, že jakoby kriminalita nerovná se jako migrace.
Jo, ale je potřeba se na to opravdu podívat střízlivým okem. Nejenom na ty události, teda v Berlíně, na Silvestra, jo, a je potřeba opravdu jakoby si říct, že ta migrace ovlivňuje množství prostě páchané kriminality, jo. A kdo říká, že ne, tak je prostě blázen, jo, protože v podstatě systém a tyhle ty lidi, kteří to budou říkat, jo, tak dělají to, že takzvaně metají problém pod koberec. Jo. Akorát, že metat pod koberec můžete, ale ne zas až tak dlouho, protože pak uprostřed toho koberce prostě vznikne obrovská kapsa, jo, toho bordelu. A jednoho prostě krásného dne ten koberec praskne a prostě veškerý ten nametený bordel se vyplaví ven. Jo? Takže my teď prostě tady sedíme na nějaký jako časovaný bombě, jo? Kterou nám furt jakoby někdo někam jako zametá, schovává, jo? A my nevíme prostě, kdy rupne. Jo? Takže přehnaná korektnost prostě vede jakoby k prohlubování problému, který by se jinak dali vyřešit. Jo, samozřejmě zlepšením zákonů, případně stanovení nějakých určitých podmínek prostě pro deportaci a ne nějakých, když možná na základě souhlasu, jo, na základě svolení nebo za podmínky. Jo, to jsou všechno takový ty kouzelní slovíčka, který umisťují právě zákonodárci do zákonů, tak aby komplikovali ten samotný proces té deportace. Takže nějaký jakýsi v uvozovkách zpřísňování zákonů tomu vůbec nemůžeme věřit. Jo, to prostě, jakmile to uvidíme na vlastní oči, černý na bílém, jak se říká, tak pak teprve tomu můžeme věřit. Nějaký vládní prohlášení, no tak jo, podívejme se na naší vládu, že jo. Jo, jak ty dělají prohlášení každý den a ve finále je to všechno jinak. Ale když už jsme u toho množství světové populace, tak řeknu takovou krátkou informaci, že v dubnu se očekává, že Indie předstihne Čínu jako nejlidnatější zemi. Od roku 1950 Indie a Čína tvoří 35% růstu světové populace. Čínská pravidla plánovaného rodičovství, takzvaná politika jednoho dítěte, byla zavedena v roce 1980. Ta sice drasticky snížila porodnost. Jo? A ačkoliv komunistická strana dovoluje, že nám mít i 3 děti, jejich průměr je pouze 1,2 dítěte na ženu samozřejmě. Do roku 2050 bude počet obyvatel Číny o 8% menší než dnes. Počet obyvatel Indie však bude mezi tím nadále růst. Očekává se, že dosáhne vrcholu 1,7 miliardy v roce 2064, kdy bude téměř o 50% větší než Číně. Očekává se, že Indie bude do roku 2050 zajišťovat více než šestinu nárůstu světové populace v produktivním věku. Její ekonomika nedávno vytlačila Británii jako pátou největší na světě a do roku 2029 se umístí na 3. místě, předpovídá samotná indická státní banka. Takže když si vezmeme různý počty obyvatel, tak třeba Čína, že jo, tak je tam téměř 1,5 miliardy obyvatel, do toho teda Indie, která má, jak bychom v podstatě plus minus autobus, to stejné číslo, co jsou 3 miliardy, do toho teda pak máme nějak po stovkách, po padesátkách, jo, prostě milionech další a další. No a pak teda máme 500 000 Evropu, no. Takže ta světová populace opravdu, pakliže by globalisté měli uvažovat nad tím depopulačním cyklem, tak určitě by se to nemělo odehrávat na půdě v Evropě. Jo.
protože nás se opravdu ten počet obyvatel zas až tolik netýká, jak by se mohlo zdát, nebo jak nám někdo podsouvá. Jo. Tak my vidíme, jak v těch západních relativně málo, řekněme, nebo v těch západních zemích, které mají takovou, řekněme, tu normální, ten normální stabilní počet obyvatel, tak jak se vede tady politika a jak se vede politika vůči zemím, kde tedy ta, řekněme, porodnost je mnohonásobně vyšší. Ty jsi zmiňoval teďkon... Indii. Jo, ale... Ano. A v Číně si říkal, že tam je nějak jedna celá něco procento. 1,5 miliardy. A mě zajímá to na dítě. Dítě... Jo, 1,2. Je tak. Tam a v momentálně snížená ta porodnost. Jo. A v Turecku je to 2,5. Jo. Takže, ale samozřejmě no, arabské to... státy, Afrika to vůbec, o tom nemluvě, jo, tam 8-10 dětí prostě není jako nic výjimečného. Takže na západě se prosazují ty asistované sebevraždy, ty interrupce bez hranic, jak já tomu říkám, a podobně. Prostě, aby se každý mohl svobodně rozhodnout, okamžitě ukončit svůj život. No a na druhou stranu se tady podporují různými programy na porodnost země jako Turecko, Afrika a další, aby teda měli ještě motivaci k tomu mít ještě více dětí a tak dále. Je to postavené na hlavu. A bohužel ten, kdo takovouto politiku podporuje, tak dle mého názoru páchá vlastní, ne vlastní, ale v podstatě společenskou sebevraždu. Tak, nebo... tak oni teď nedávno byly zase protesty nějakých, nevím jestli, lezeb a transgender lidí na právo na potrat. Jo? Mm-hmm. Já si myslím, že tyhle ty lidi vůbec jako nějaký potraty asi jako... asi řešit nemusí, ne? Nebo... Tak ono jo, je to... Prostě to tak jako úsměvný nakonec, jakože lidi, kteří se dobrovolně nechtějí reprodukovat, nebo nemůžou, protože jsou jinak sexuálně orientovaní, tak bojují za právo na potrat. Tak, jo, což mi přijde jako naprosto zvrácený. Že? Tak to no tak jasně, a to máš to stejný, jako když spousta heteráků, nebo heterosexuálů, pardon, kterých je možná více nabalených v těch LGBT neziskovkách, tak se v podstatě hájí zájmy, nebo ty pseudozájmy těchto z těch skupin. Jo? To máš úplně to samý. Takže prostě to... To jako je to všecko zvrácený a prostě postavený na hlavu. Vážení a milí posluchači, 608 065 958. To je číslo do našeho studia. Myšit na vaše dotazy. Můžete psát SMSky samozřejmě, můžete i volat. A Jirka má ještě dalších několik zpráv, takže... Takže pokud byste tak intenzivně nám nevolali nebo nepsali, tak máme ještě pro vás další zajímavosti. Takže ještě jednou pěkný a příjemný páteční večer a za 15 minut naslyšenou. Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při poslechu druhé části dnešního pátečního vysílání na téma Silvestru v Berlíně. A vítám i Jirku Fronika. Ještě jednou, Jirko, zdravím tě. Ahoj, ahoj, hezký večer. Tak a já připomenu ještě jednou číslo do studia 608 065 958. Od této chvíle můžete na toto číslo nejen posílat svoje SMSky, ale i volat. A máme tady od vás zprávy, tak já přejdu rovnou k ním.
Dobrý večer, pane Chytra. Teda, stačilo chvíli poslouchat vaši ukázku a to musel být teda mazec. No, poděkovat můžou Němci Merklové, ta je vítala s otevřenou náručí spolu s EU. Prosím, mohl byste opakovat, kde to najdu? Děkuji Silvie z Ústí nad Labem. Tak já to zopakovat můžu. Zadejte si do Google anebo do YouTube dvě slova. Silvesternacht. Napište to dohromady. Německy se Silvester píše s E, takže Silvesternacht. Všecko dohromady. Berlin s krátkým I 2022. A tam na vás vyjedou reportáže. Je jich tam spousta, prostě spousta, hrozně moc a je úplně jedno, jakou si pustíte, všecky jsou naprosto příšerný. Teda to dění, které ukazují, je naprosto příšerné. A nebo si můžou vygooglit Kristallnacht, no taky nějaký videa, bude to možná třeba podobný. Tak tady bylo šokující ještě na té silvestrovské noci to, že v podstatě ti útočníci, když je tak budeme nazývat, tak oni i cíleně odpalovali petardy přímo na balkony a do otevřených oken bytů a na právě je vidět i spousta videí, které ukazují ty hořící byty, jo. Tam v Berlíně vyhořelo spousta bytů, to taky dřív nebejvalo. Takže a vlastně v důsledku toho, že jim tam někdo odpálil zvenku rachejtli, jo. Takže to je taky taková, řekněme, novinka. Tak, Jirko, máš slovo? Když už jsme u těch střelených gólů, teda do otevřených oken, tak jsme zapomněli úplně na jednu strašně pozitivní zprávu. Musíme pogratulovat český mládeži, respektive U20, v hokeji kus stříbrných medailí. Jo, protože to je veliký úspěch. Jo, a mě to trošku jakoby odebralo ty ošklivý myšlenky na to, že vlastně ty mladší generace, než jsme my, tak v podstatě jinde zápas by nevyhráli než na PlayStationu. Jo, a vidíme, že opravdu tady to funguje a že to jde i na tom ledě opravdu v reálu, takže nic není ztracený. Myslím si, že generace, i když jsou třeba trošku zmanipulovaný, nebo někdo říká třeba jako zkažený, tak vidíme, že ne všichni. Jo, že přesto prostě tady máme spoustu šikovných lidí, mladých a perspektivních, nejenom teda ve sportu, ale i klasicky pro naší společnost. Takže to je jedna jako z velkých pozitivních zpráv, no, kterou můžu přinést. Tak to jsme rádi, já také gratuluji a doufáme, že nám ta mládež s tím sportovním duchem vydrží a že se nám tady nevytvoří nebo nepřemění v mládež s duchem válečným, tak jako třeba právě v tom Německu. Dobrý večer, pánové. Děkuji za velmi zajímavý pořad. Merklová Němcům pěkně zavařila. Jen mám spíš dojem, že ji to asi někdo ze zhora EU, USA nařídil. Jinak k tomu Turecku a penězům od EU na porodnost. Tam mám taky pocit, že by to klidně mohlo být výpalné za to, že si u nich zase trochu ty migranty pozdrží, jako už to dělali dříve. Taky za peníze. Srdečně zdravím Hanka, Praha 11. Tak, já zdravím paní Hanku z Prahy 11 a Jirko, jestli dovolíš, já nejdřív zareaguju na tuto zprávu, protože ano, Merklová zavařila nejenom Němcům, ale celé Evropě, protože ona tím, že otevřela brány do Německa, tak otevřela brány do celé Evropy, protože jak víme, tak ti migranti chodí přes Itálii, Řecko, balkánskou cestou, takže bohužel se v tom svezla v podstatě celá Evropa. To za prvé. Za druhé, že jí to ze zhora EU USA někdo nařídil, tak to je jasný, protože ten migrační plán je globální plán, který přichází zejména
z OSN a sice tady u nás se o tom nepsalo a nemluvilo, ale západní média o tom psala. Merkelová dostala nedávno, tuším, nějaký vyznamenání nebo nějakou cenu právě za to, co provedla v roce 2015 v rámci migrace. Takže za to byla pochválena a oceněna. No a Turecku a penězům od EU na porodnost, že to je výpalné za to, že si u nich podrží migranty, tak já bych v tom viděl samozřejmě i toto, ale ona si Unie přece jenom trošku hlídá ty peníze, když chce na to, na co mají být využity. Takže já si myslím, že trošičku jim tam nadroběj, protože za 30 milionů 5 000 žen udržet v práci, tak nevím, určitě tam z toho šla velká část někam jinam, takže s tím souhlasím. Jirko, máme tady hovor, mám ho přijmout, nebo chceš reagovat? Jo, určitě, samozřejmě, přijmu. Mm. Tak, pěkný dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, pánové, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. A Bohdané, zdravíme. Chtěl bych popřát všechno nepříjemnou roce. A nestihl jsem úplně z počátek, protože jsem ještě 12 plakatů Jaroslava Bašty po vsi roznačil po zastávkách autobusových. Mm-hmm. Ale určitě perfektní. A jak jsem si o to promyšlel myšlenky, tak jsem si řekl, že když nebude, to je moje predikce, doufám, že se budu mylit, ale já si myslím, že když nebude Jaroslav Bašta, tak Svobodné rádio a všechny ty alternativní média do konce roku zakážou. To je můj názor, protože už budou mít všechno a i na Hradě budou mít všechno, takže kdykoliv, kdokoliv tam bude, si myslím, že zakážu. Takže jsem strašně rád a každou chvilku si s váma užívám, jste perfektní a bojujte všech tak dále. No, jste se nepří, tak budu poslouchat a jsem rád, a chtěl jsem vás pozdravit v novém roku a všechny posluchače. Jo, tak to je také moje predice, že si myslím, že když to nedopadne, tak si myslím, že do konce roku to nějak udělají tak, že to padne a budeme to muset nějaké zahraničí asi nebo něco. Tak to je můj taky moje taká predikce, ale doufám, že se budu mylit, ale možná, že ne, no. A doufám, že to dobře dopadne hlavně. No, tak. Takže mějte se krásně, dobrou noc a budu poslouchat a se skvělý. A Jirku taky zdravím. Tak díky Bohdane, díky. Naslyšenou. Tak také přeji Bohdanovi všecko nejlepší do nového roku, moc děkujeme. A Jirko, abych nemluvil teďko já, tak prosím tě, můžeš teď reagovat. Já moc taky děkuju za pozdravy a také moc zdravím. A já doufám, že to tak jakoby v uvozovkách černý, jo, aby náhodou mě někdo neobvinil, jako tak to nebude. Jo, že snad jako se jim úplně nepodaří v podstatě zakázat jakýkoliv alternativní média, protože tím by popřeli v podstatě jakoby, řekněme, svobodu myšlení, protože to je jakoby důležitý na alternativních médiích, aspoň teda z mýho úhlu pohledu je to, že my tady svobodně můžeme myslet. Jo, když to u televize, když bude člověk sedět, tak v podstatě tam mu k přemýšlení prostor nikdo nedává. Tam ho prostě zasypou nějakýma informacema. Nejenom, že ten člověk ty informace všechny nestřebá, takže prostě má v tom chaos a oni mu je dají ještě v nějakém kontextu. Že jo, buď to v nějakým zkráceným, tak aby to jako nemusel nad tím přemýšlet, jo, a přijal to v podstatě jakoby za svý. Takže pakliže by tohleto mělo nastat, tak v podstatě tady už popíráme jakýkoliv myšlenky, jo? Že už i myšlenky budou trestný a tak dále, jo? Což už je čím dál tím blíž k tomu románu 1984 od George Orwella. No, mm-hmm. Já jsem na Geopolitanu, a měli jsme to i ve zprávách, nedávno zmiňoval jednu zprávu, co plánuje Brusel. Brusel plánuje novou směrnici nebo nový nařízení týkající se právě zcela otevřeně cenzury. Oni to tam uvádějí, jakože to je boj proti pedofilii a já nevím čemu všemu. My víme, že samozřejmě je to o cenzuře a já právě se bavím
o tom proto, nebo zmiňuji to proto, protože my víme, že někdy v polovině příštího roku, pardon, tohoto roku, má česká vláda odsouhlasit ten cenzurový zákon, a aby bylo jasné, že to není úplně z jejich hlavy. Oni by to museli udělat stejně tak nebo tak, protože by jim to nařídila dřív nebo později Unie. Ale v podstatě oni k tomu našli dobrou příležitost, využili to jako v podstatě takový politický PR pro veřejnost mediální, kdy teda jako veřejnosti řekli nebo sdělili, my budeme ty zlí, prolhaný webové stránky a alternativní média, tak my jim zavřeme ty jejich pusy. Ale jak říkám, toto je opět výplod Bruselu a Evropské unie. Samozřejmě nabízí se otázka, jestli by takový zákon Fialova vláda udělala i bez nějakého nařízení Evropské unie. Já si troufám říci, že zřejmě ano, ale je to jenom spekulace. Tak Jirko, jestli k tomu ještě něco chceš? No, já teda doufám, že ne. Jo. Neříkám, že jsem nějaký pesimista, spíše jako v tomhle asi optimista. Ale jak říkám, jo, to prostě to by znamenalo v podstatě konec jako jakýmukoliv tvůrčímu myšlení. Vem si příklad, jo. Ty řekneš telefonní číslo, lidé můžou zavolat, můžou cokoliv nám sdělit, můžou nám klást otázky, můžou s náma polemizovat, můžou s náma diskutovat. Takovouhle možnost v klasickém mainstreamu nemáš. Nemáš. Prostě neexistuje telefon nebo něco do novy, jako chci vám něco sdělit nebo chci sdělit něco posluchačům. Ne, nic takového neexistuje. Tady jsou prostě daný nějaký témata, daný informace a ty prostě diváku tady je načerpej a běž do práce. Jo, to je jediný. Jako. Je to přesně tak, no. Jirko, protože jsem ti vzal prostor, tak ještě k paní Hance z Prahy 11, která psala o tom, že Merklová Němcům pěkně zavařila, že jí to asi někdo ze zhora nařídil a že Turecku tedy chtějí těma penězma spíš zalepit, tak říkajíc ústa, aby nám se nepouštěli migranty, tak jestli k tomu se ještě chceš vyjádřit, ať to no, máme spravedlivě. Jenom bych respektive doplnil tebe, jo, že tady vlastně stále dokola hovoříme o agendě 2030, tam to všechno bylo daný, takže jakoby čistě si myslím, že to není z hlavy Angely Merkelové, jakože by vstala jednoho krásného dne a řekla tak a pojďte jako všichni k nám. Takhle to asi jako úplně nebylo, že jo, takže plní přání jakoby druhých. Nevím teda koho, ale prostě není to určitě z její hlavy a z vůle německého národa si myslím, že taky ne. Jo, protože oni nejsou zas až tak jako sociální, jo, jak bych to tak slušně řekl. Tak je to pravda, protože já jsem zmiňoval, že je to zejména ten tlak přichází samozřejmě z Bruselu, ale ten prvopočátek je na půdě OSN, kde teda mají ti globalisti naprostou moc. Takže tak to je. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Halo, halo. Halo, halo, slyšíme se? Ano. Tak, povídejte, vítejte ve vysílání. Zdravím vás, Langmajer u telefonu, Horní Bezděkov. Zdravím oba dva pány, přeju dodatečně hodně zdraví, štěstí a naděje v novém roce. Děkujeme. Děkujeme. Jak vidím, žhavé téma, ano. Multikulty. Konec konců paní Merkelová dostala nějakou cenu za plnění plánu, mám takový dojem. Ano. Má tam dokonce před Evropským parlamentem, myslím, sochu Kalergi, že jo, takže běží to na plní pecky. Co já jenom jsem chtěl říct, s těma migrantama je někdy takový problém, dočet jsem se na nějakým serveru, že dokonce oni si třeba opálejí jako konečky prstů, aby jako nebylo vidět otisky, že jo. Pokud by měli nějaký problémy jako s nějakou kriminální činností a tak dále, takže oni je pak nikdy ani nemůžou identifikovat, takže to se zřejmě
nějakým způsobem taky asi projeví, když to sem pouští všechno, ale chtěl jsem ještě z jiného soudku. Je u nás jistá paní kandidátka na prezidenta republiky, taková dáma, blonďatá, cílí na tu komunitu, jo, těch LGBT, a tak se domnívám, že aby jsme někdy třeba neměli na Pražském hradě duhovou vlajku. Jednou se jí taky ptali, jak se kouká prostě na multikulty společnost, a nevadilo by, že by třeba během 10 let v České republice tady byla muslimizace, jako nevím, já prostě mám k tomu svůj názor, nelíbí se mi to nějak, jo, tohleto, takže rád bych poprosil voliče, aby si tohleto uvědomili, hlavně z řady těch mladých, a podle toho se rozhodli, konec konců jde o jejich budoucnost, tak ať se nad tím zamyslej. Jinak děkuji za pořad, přeju vám hodně úspěchů, ať nám Svobodný rádio dlouho vydrží, a budeme doufat, že se vše v dobrá obrátí. Takže mějte se hezky, naslyšenou. Tak děkujeme, naslyšenou. Tak a taky samozřejmě já přeji vše nejlepší do tohoto nového roku, ať se vše daří. A mně nezbývá asi než s panem posluchačem souhlasit, co řekl, protože v podstatě ono to tak všecko už zaznělo, takže jestli k tomu, Jirko, ty máš co dodat. Já taky pánovi přeji úspěšný a šťastný nový rok, stejně tak jako i ostatním posluchačům. Ono samozřejmě v té kandidátce nebo v té prezidentské volbě tak je to docela složitý vybírat. Jelikož tato kandidátka je na rozdíl přece od jiných, tak je mladá a krásná, ne? Jak sama o sobě říkala, i když mládí a krása je často pomíjivá, nehledně na to, že pro některé mladý, kterým by teda tvořila tuhletu budoucnost, tak už je poměrně dost voježděná koloběžka, řekněme. Takže myslím si, že u mladých asi úplně nesklidí až takový úspěch, spíš jako u té střední, věkově střední vrstvy obyvatelstva, jo, který asi jako volit budou. Já samozřejmě osobně můžu říct, že jedinej volitelný kandidát v rámci všech možností tak je pro mě pan Bašta. Že jo? Takže já v prvním kole budu volit určitě jeho a v druhém kole pravděpodobně asi buď to zase jeho, anebo nikoho. To nevím, to už nechám jako na v podstatě většině národa, koho si bude chtít zvolit. Co mě trošku jakoby zajímá a bude zajímat, tak bude počet propadlých hlasů. No, protože to bude obrovský číslo. Prostě obrovský. Jo? Nevěřím tomu, že to někdo dá jako z první, jako že by měl jako nadpoloviční většinu a takovýhle věci, to v žádném případě k tomu nedojde. A myslím si, že ten počet propadlých hlasů pak bude xkrát vyšší než číslo, který vlastně jakoby tu volbu vítěznou provedlo. Takže takhle. Tak a já se ještě jednou vrátím, protože jsem našel ten článek, co jsem psal v souvislosti s tím připravovaným cenzorským nebo cenzurovým zákonem Fialovy vlády, který připravují na polovinu tohoto roku, tak již 1. května minulého roku vyšla zpráva a informovali o ní teda bohužel pouze Švédi. Já tady musím opět trošičku skritizovat naše europoslance, že jaksi neinformují o tom, co se v europarlamentu děje, i když chápu, že tam toho je opravdu hodně moc, protože ten nával té legislativy nový je enormní. Nicméně ta zpráva z 1. května říká: kritické hlasy o vládě, cizincích a imigrační politice, koronavirových omezeních a některých kontroverzních rozhodnutích učiněných v jiných politických oblastech by EU měla sama o sobě definovat jako údajné nenávistné projevy. Ty by měly být zakázány na sociálních sítích.
EU zahájila nový legislativní balíček, aby pokračovala ve své kampani proti svobodě projevu. Tento balíček, zvaný Zákon o digitálních službách se zkratkou DSA, byl přijat přes noc, a to po dohodě mezi Evropskou komisí a Evropským parlamentem, jak informoval Ekot ve švédském rádiu. Balíček vychází ze zprávy z roku 2020 o boji proti údajným dezinformacím a propagandě, tedy kritice vlád EU a jejich politik, pokud se objeví v digitálních médiích. Podle zprávy představuje kombinace alternativních médií a sociálních médií hrozbu pro základní práva občanů Evropské unie. Takže jo, a Evropský parlament ve své zprávě k tomu uvedl jenom jednu větu. Masivní šíření zpráv z různých zdrojů, které je obtížné ověřit, a rostoucí role sociálních médií a zpravodajských služeb poškozují základní práva občanů Evropské unie. Konec citátu. Takže vy, co nás posloucháte, co chodíte na internet, tak v podstatě poškozujete základní práva občanů Evropské unie, protože posloucháte dezinformační média. Takže to byla samozřejmě ironie teďkon. Ale tady vidíte jasně, na jakých základech a kam si pro ty politické nápady Fialova vláda chodí, respektive kdo jí je předepisuje. Takže to jen, že jsem na to teďkon narazil. Tak, Jirko, můžeme dál? Máme tady spoustu zpráv, nebo jestli chceš ještě něco říct? Určitě, my naštěstí žádný desinformace nešíříme, takže se nás to jakoby netýká tak, z mého pohledu, jo. Takže já jsem jako v tomhle klidnej. Jo, to, že vládě se něco nelíbí, ještě neznamená, že to je dezinformace jenom kvůli tomu, že se jí to nelíbí. Mně se taky nelíbí, že vládní koalice spolu má novýho jakýhosi údajně, nechci ho obvinit, sexuálního predátora, který znásilňuje maséry, který si objednává na vlastně seznamovací nějakým erotickým portálu, já nevím, já jsem tam nebyl, já tam nechodím hledat maséry ani nikoho jiného. Jako, jo, rozhodně bych maséra nehledal na erotickým inzertním portálu, tak jako poslanci KDU, jo, stejně tak, jako bych děti nesvěřil k nějakému farářovi, o kterém bych věděl, že je 10x odsouzený za pedofíly, tak asi jako takhle jako to, jo, si myslím, že tyhle ty zprávy jsou daleko jakoby horší, že jo. Mm-hmm. Tak jdeme dál. Dobrý večer ještě jednou. Říkáte, že EU chce cenzurovat i kvůli pedofílii, což je samozřejmě záminka, ale hlavně to sedí. Když jste minulý týden měl pořad s tou paní pro rodinu a mluvili jste o těch školkách LGBT a manželství pro všechny jako svazky každého s každým. Tam ta pedofilie z toho úplně čiší. To je jak když zloděj křičí, chyťte zloděje. Mějte se hezky, Hanka, Praha 11. Takže tady nezbývá říct, paní Hanko, ano, je to přesně tak, jak to píšete. Tak a jdeme na další zprávu. Dobrý večer. Chtěl bych se zeptat, jestli v prvním kole voleb podpoříte pana Baštu. Marek od Pardubek. PS. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdřív vystoupit. Takže, pane Marku, já půjdu k volbám a budu rozhodně v prvním, případně i v druhém kole volit pouze pana Baštu. Žádného jiného kandidáta volit nebudu a můj hlas mu nedám. A já vám řeknu proč. Protože dle mého přesvědčení a názoru pan Bašta je jediný kandidát, který má v podstatě, nebo který by mohl být v té jeho funkci protisystémový. Proti tomuto politickému systému. U těch ostatních kandidátů to nepřipadá v úvahu.
a nepřipadá to v úvahu ani u pana Babiše, protože ten na tento systém díky jeho biznisu být prostě napojen musí. Takže pro mě je jedinou přijatelnou volbou pan Bašta, toho já půjdu volit, a případně, že by se nedostal do druhého kola, tak nechť si lidé, kteří věří tomuto politickému systému nebo v něj ještě doufají, tak nechť si sami zvolí, protože to už jde mimo mě. Mně už je to potom, jak se říká, jedno, jestli tam bude Pavel, Nerudová nebo Babiš. Tak, Jirko? Tak já bych se opakoval, budu volit taky samozřejmě v prvním kole pana Baštu, a jediný, co musím teda poznamenat, takže jsem jakoby zděšený, částečně zhnusený tím, že v podstatě pro národní scéna nedokázala vygenerovat takový množství kandidátů, jako ta proevropská, provládní, pro všechno, jo, Sebranka, která prostě vygeneruje tady x kandidátů, který jsou naprosto jako mně názorově, samozřejmě a lidsky, naprosto odporný. Jo. Takže já jinou možnost nemám. Jo, ani. I kdybych tisíckrát chtěl, tak prostě nikdo jiný tam není. Takže budu volit pana Baštu a tím jsem skončil s volbou. Máš, Jirko, naprostou pravdu, bohužel ta vyprahlost těch osobností, řekněme v tom našem spektru, je zoufalá a tristní. A já doufám, že i toto se do budoucna nějakým způsobem zlepší. Nicméně uvidíme, no. Uvidíme. Třeba nová doba, protože teď přichází nová doba, teď se všechno mění. Mění se ekonomika, mění se hospodářství, mění se vůbec celý sociální, celá společnost a tak dále a tak dále. Minimálně její velká část, že? Takže možná, že přinese tato nová doba nové osobnosti, které nabídnou něco pozitivního, ale něco prostě jiného, něco fungujícího, lepšího. Těžko říct, ale každopádně teď je moje volba samozřejmě jedna jediná, pan Bašta, protože tam opravdu nikdo jiný relevantní z těch všech kandidátů pro mě není. Tak, Jirko, ty jsi tam měl ještě nějaký zajímavý zprávy, prosím tě, aby jsem ti taky dal prostor, tak jestli se tam můžeš na něco mrknout, co jsi pro dnešek ještě připravil pro naše posluchače. Jestli nemáš teda žádný nějaký extra zprávy, tak já bych chtěl zase ukázat trošku, jak nám funguje mainstream a kde je v podstatě jakoby pravda, jo? Teda, že když my jsme ty desinformátoři, tak v mainstreamu dneska psali, že, cituji, evropské zdražování zpomalilo, to věští lepší časy i Čechům, jo? Což já bych s tím úplně nesouhlasil, protože inflace v eurozóně v prosinci sice zpomalila díky poklesu ceny ropy, teda plynu, pardon. Celková meziroční inflace klesla druhý měsíc po sobě přibližně na těch 9,2% ke konci roku. Nicméně v eurozóně celkově prudce vzrostly výrobní ceny ročním tempem přesahujícím 40% v důsledku růstu cen energií. Jádrová inflace, která nezapočítává kolísavé ceny energií a potravin, však vzrostla z 5 na 5,2%, což signalizuje další budoucí inflační tlaky. Nesmíme zapomínat, na rozdíl od mainstreamu, na fakt, že česká koruna naštěstí stále posiluje vůči euru, a všimněte si, že zmizeli všichni ti, co tvrdili před pár týdny, že trpíme díky koruně a že je nezbytné okamžitě přijmout euro. Osobně jsem přesvědčen, že naopak vlastní měna v současné době a v současném světě nás uchrání od vnějších vlivů,
Nenahlížím totiž na měnu jako Evropan, ale především jako Čech, a pak až jako Evropan, na rozdíl od těch kosmopolitů, kteří se starají především o zájmy Bruselu, nikoliv o zájmy české. Samozřejmě, že různé vlivy dopadající na měny mohou být pro nás jako Českou republiku dobré a mohou být i špatné. Jo. A to byl, jakoby, to bych dementoval jednu teda mainstreamovou zprávu a pro nějaký zpestření bych ještě chtěl říct, že největší správce aktiv BlackRock, investiční skupina, na světě předpověděl systémový ekonomický chaos. Skutečnost je ještě horší. Vlády a centrální banky po celém světě vychází z předpokladu, že v určitém okamžiku se vše vrátí do normálu. Naše ekonomiky se vrátí buď na úroveň před pandemií, nebo někdy dokonce věští, že před rok 2008. No to určitě ale co, když se všichni mýlí? Největší správce aktiv na světě, skupina BlackRock, který dohlíží na aktiva v hodnotě 10 bilionů dolarů, což je ranec, to je asi 200krát náš státní dluh, si myslí, že místo toho vstupujeme do období zvýšeného rizika a nejistoty, definovaného nevyhnutelnou recesí a mnohem vyšší inflací. BlackRock, vlivná a nesmírně zisková pijavice globálního kapitalismu, předpověděl ve své zprávě 2023 Global Investment Outlook klesající životní úroveň pro mnohé, kteří se stanou nástrojem pro generování zisku pro hrstku vyvolených. Inflace potravin vzrostla na historické maximum. I když velkoobchodní ceny energií klesly, ceny potravin všude proce rostou dál. Prognózy Organizace spojených národů ukazují velké riziko rozsáhlého hladomoru na takzvaném globálním jihu. Tento globální nárůst cen za posledních 18 měsíců byl zpočátku popisován ekonomickým establishmentem jako takzvaně přechodný. Pak, když inflace nemilosrdně rostla, se znovu objevila již známá vysvětlení typu nepředvídatelné nebo dokonce nečekané. Jsme v pasti centrálních bank, které si stále myslí, že zvyšováním úrokových sazeb je jakýmsi chytrým způsobem, jak snížit inflaci. Máme vlády, včetně té naší, které se zavázaly držet mzdy a platy na nízké úrovni a zároveň dovolili, aby rostly zisky u hrstky vyvolených. Světová ekonomika je méně efektivní v dodávkách zboží a služeb, než tomu bylo dříve, což vidíme my všichni. Cokoliv buď není skladem, nebo termín dodání a především cena je předem nejistá. Jak všichni víme, následky pandemie způsobily problémy v dodavatelském řetězci, ale je to i posun k nulovým emisím uhlíku, je to také díky konfliktu na Ukrajině a s ním spojené energetické krizi. Inflace zřejmě bude mnohem vyšší a jen tak se snižovat nebude, a to ani v kombinaci s ekonomickou recesí vyvolávanou zvyšováním úrokových sazeb. Pro většinu z nás, tedy těch kupujících na špatné straně, budoucnost moc optimistická není. Ale pro hrstku šťastlivců se nedostatek a růst cen změnil v obrovské zisky. Tak Jirko, díky moc za tenhle ten příspěvek. V podstatě ta tvoje zpráva kopíruje i zprávy německých serverů, které se ekonomikou zabývají. A
budeme ten vývoj sledovat, protože samozřejmě mainstream se snaží tak nějak jako lavírovat, jako jednou, že to bude dobrý, pak zase, že to bude špatný, pak zase dobrý, pak zase špatný. Ono nikdo přesně nechce říct, co a jak bude, asi se to nedá úplně odhadnout, ale uvidíme. Prostě nám nezbývá nic jiného, než to sledovat. Máme tady ještě dotaz. Od pana Kamila. Dobrý večer, pan Bašta slibuje, že odvolá vládu, jeho konkurenti tvrdí, že to není možné. Můžete to nějak rozebrat? Děkuji, Kamil. A Kamil ještě posílal předtím jednu zprávu, která se nám do minulého vysílání nevešla. Brazílie, co se děje? Tak pane Kamila, vážení posluchači, Brazílie padla. Lula je oficiálním prezidentem. Hádejte, koho přijali jako první zahraniční návštěvu. Byl to německý prezident Steinmeier, takže tam to není nic asi překvapujícího. A důvod, proč se Lula dostal tak jednoduše k moci bez odporu, byl ten, že armáda nakonec zklamala Brazilce a v podstatě nepodnikla ty kroky, které avizovala, že by mohla podniknout, a to zejména, nebo to například byl krok, kdy požadovali ten klíč digitální k těm hlasovacím automatům, ale netrvali na tom, nechali to být prostě, takže bohužel Brazílie padla a mají tam komunistu prezidenta Lulu. No a co se týká pana Bašty, tak že odvolá vládu, kdy jeho konkurenti tvrdí, že to není možné, tak oni se samozřejmě přou, právníci, jestli to možné je nebo není. Ono to totiž tak, jak to v České republice s tou justicí je, tak to není úplně přesně definováno, ale podle článku tuším 62 prostě prezident odvolává a jmenuje vládu. Pokud by to udělal, tak by vyvolal zcela nepochybně legislativní, nebo jak se tomu říká, justiční nebo legislativní krize. Myslím, že legislativní krizi, ale pro mě za mě, a ti klidně vyvolá, pořád lepší legislativní krize, než Fiala u moci. Takže to je moje odpověď, Jirko. No, já teda nemám při ruce tady ústavu, ústavní zákony, abych se podíval. Nicméně věřím tomu, že předtím, než takovýhle výrok učinil, tak se určitě poradil s některým z ústavních právníků, kteří dokážou tohleto nějakým způsobem, řekněme, vyložit, jo, ten zákon. Protože zákon se dá vykládat různými způsoby. Jo, to není asi úplně jakoby nic neobvyklého, dá se vykládat různými způsoby a dá se používat různými způsoby. A vždycky záleží na tom výkladu, přičemž potom se rozhoduje soud o tom, jestli tenhle ten výklad toho zákona je takhle správně nebo ne. To jako musíme nechat na posouzení pak, když tak případně ústavnímu soudu. Jo? Nicméně, jak říkám, jo, prostě z mýho pohledu tam jiný ani kandidát není. Jo? Jako, neviděl jsem tam nikoho jako nějak výraznýho, kdo by mě oslnil, jo? Nebo aspoň by částečně splňoval nějaký moje kritéria, řekněme ideologický. Tak a máme tady, protože máme 5 minut do konce, tak jenom v rychlosti dobrý večer, pane Chytro, nevím, ale jak je to jinde, ale u nás na Vysočině začínají ti zelení a jim podobní bláznit s pomalým, ale jistým zakazováním konání oslav Nového roku petardami a ohňostroje z důvodu velkého hluku pro volně žijící i domácí zvěř. Z mé strany je to blbost omezovat a už vůbec zakazovat novoroční oslavy. Pro děti to je krásná a dneska celkem bezpečná oslava konce a začátku nového roku, když je organizovaná pořádaná městem Tomáše z Vysočiny. Pane Tomáši, já jenom krátká odpověď. Já už mám plný zuby a těch snah tady neustále někoho o nějaký zákazy čehokoliv.
protože a o to, hlavně o to omezování. Já jsem toho názoru, že ano, určitě mají nějaký vliv ty petardy na, já nevím, ať už zvířata žijící ve volné přírodě nebo chovaný v domově, ale vždycky to tu jednu noc v tom roce přežili do dneška. My to slavíme 70 let nebo kolik, tuším, s nějakýma takovejdlema pomůckama bouchacíma. Jsem někde četl tedy, tak já si nevím, proč by to prostě mělo být zrušený. Já chápu, že to někomu prostě vadí, ale jednou to tak je, tak je to zavedený, tak já nevím, proč to rušit. Takže to je moje odpověď. Jirko, máme 3 minutky, no, takže... Jasně, to stíháme. my si s dětma vystačíme s prskavkama. Jo, já teda nejsem příznivcem nějakých jako raket a petard a tak dále, ale to mi nedává právo vzít někomu petardu z ruky, já nevím, dát mu facku, hodit jí do koše. To prostě dělat jakoby nemůžu. Stejně tak jako ten s petardou mi ji nemůže házet do otevřeného balkónu, což ano. Jako víme, protože jsme asi normální lidi. Stejně tak jako já, stejně tak jako ten, který tu háže tu petardu. Když se stane pravý opak, že já půjdu a dám mu tu facku, no tak si půjdu sednout, stejně tak jako on si půjde sednout za to, když mi zapálí byt, že jo. Takže prostě takhle to je, jo, všechno je v nějakém souladu se zákony a prostě za každý jakoby porušení těch zákonů, tak následuje sankce, jo, trest, pokuta, to je úplně jedno, prostě tak to je, jo, takže jo, já nevidím jediný důvod, proč někomu něco jako zakazovat, nebo jo, když to přímo jako neohrožuje nějaký moje zájmy nebo moje zdraví, můj majetek, tak já to neřeším. Samozřejmě, že v Berlíně to, co se dělo, tak je naprostý exces a nedá se to srovnávat s oslavou jako Silvestra u nás, že jo, to v žádném případě, jo, to je jako jo, stejně tak jako to omezování, jestli někomu zakážeme sekt, víno, alkohol, to je úplně jedno, nebo zakážeme jíst chlebíčky, protože já nevím, lidi tlousnou zbytečně na gauči, jo, nebo zakážeme mrazíka v televizi, protože teď Rusko není úplně třeba košér v uvozovkách, jo, no tak jo, to jsou takový jako zákazy úplně z mýho úhlu pohledu naprosto nesmyslný. Tak, máme poslední minutku do konce. Já jenom řeknu, že já nezapaluju ani prskavky, ani petardy, já se jenom dívám. Takže to je úplně na závěr. Vážení a milí posluchači, já vám moc krát děkuji za pozornost. Doufám, že se vám náš první společný pořad s Jirkou Froňkem v tomto roce líbil a přeji vám krásnou dobrou noc. Já doufám, že se nám to taky aspoň trošku povedlo a všem našim posluchačům přeji teda úspěšný, krásný a šťastný, především teda zdravý nový rok, protože teď zase lítá, že jo, nějaký novej covid, teď myslím, že se jmenuje, nechci kecat, jestli Kraken, jo, takže už mi chybí už jenom Godzilla a King Kong, tak uvidíme, jestli do podzimu nějaký další tyhle ty mutace nám přinesou, aby jsme se měli o čem bavit a o čem desinformovat, samozřejmě jak jinak, že jo, takže přeju všem krásný večer. A my se, vážení a milí posluchači, opět uslyšíme ve středu při pravidelném zpravodajském pořadu Geopolitan, kde vás seznámím opět s dalšími novými zprávami. Tak, ale to už je od nás ze studia opravdu vše a dobrou noc.